Ahoj, občas slýchávám, potřebuji ostatní lidi, jinak se k ničemu nedokopu. Jsem Jindřich Sidris, zakladatel portálu Lásky plný svět a spolutvůrce klubu Vládce síly. Pojďme na tuto větu blíže. Potřebuji jiné lidi, jinak se k ničemu nedokopu. OK, co má být to k ničemu nedokopu? Jo? Vzniká nám tady něco, co by si měl vyřešit ve svém životě. Nějaký tvůj problém, že ty se nemůžeš do něčeho dokopat. První má otázka bude, dokopáváš se ty sám, nebo proč se vůbec dokopáváš? Je to opravdu něco, co ty chceš? Pochází to z tebe? Nebo je to pouhá inspirace? Příklad na to máme například cizí jazyky. Ty se chceš učit cizí jazyk? A pochází to opravdu z tebe, že tě to baví, máš pro to vášeň, anebo to, že to je obecně skvělá věc. Jo, a jenže pozor, tohle je tvůj život. A možná, že tvůj životní příběh je o ničem jiném. Možná, že máš být dokonalý biolog. Nebo dokonalý astrální cestovatel. Jo? Jo? A je to tady. Takže ty musíš jít svou cestou. A když už konečně jdeš svou cestou, tak cítíš, ty, ale já to chci dělat. To je jako když si hraješ, když si to užíváš. A ty se nemusíš dokopávat k tomu, aby si šel hrát. Jo? Ale ty si jednoduše jdeš hrát, tak pojď si hrát se svým životem a to dělej, to ti dává smysl. A ve chvíli, kdy tam už narazíš na druhý problém, že již nevíš, jak máš pokračovat, tak pokračuj stejně sám. Buď originální svůj, sáka si hraj, skákej, jásej, užívej si to. A v tu chvíli tam přijdou až potom ti lidé, ta správná komunita lidí, kteří ti dokáží přesně pomoci, co udělat lépe a jak to udělat lépe. Neboli když nebudu umět počítat matematiku, tak budu moc rád, když mě to naučí učitel. Když neumím astrálně cestovat, tak budu moc rád, když mi někdo řekne, jaký je to pocit při astrálním cestování a že to není nebezpečné, ale že to je přirozené, jako jít například běžně spát. Když bych byl z chudé rodiny, tak velmi uvítám někoho, kdo je z bohaté rodiny a kdo mě naučí myšlení to nové, abych se také stal tím bohatým. Jo? Chápeme se? Jestliže pochází z rodiny, kde se hádáte, tak asi by bylo dobré, aby si řekl, ty ale já chci být láskyplný, chci být pohodově, chci mít šťastný život. Už máš tady svou hodnotu, že to vážně už si hraješ. Jo? Já chci mít pohodový život. A co? Budeš mít okolo sebe ty pohodové lidi a budete se už navzájem učit. To je přesně ono, proč vzniklo Vládce síly a proč se tam můžeme setkávat s těmi právě schopnými lidmi, kdy samozřejmě se můžeš přihlásit do klubu Vládce síly. Nicméně, rád bych ti dal tento návod, tak aby ti to pomohlo, aby si byl vždycky svůj a že vlastně tomu nepotřebuješ ostatní lidi, že vždycky je vše v tobě a celý tvůj život je jenom proč ty stáváš, kam ty jdeš. Jo, proč vůbec prožíváš tento život? Protože ve chvíli, kdy tomu potřebuješ ostatní lidi, aby tě někam dokopali, tak to nemusí být ono. Nebo žijeme ještě v té době otrokáře a otroka, kde má ten bič a bičuje a dělej a dělej a dělej. To nechtěli dělat, že jo, ty lidi asi. Ty přece už děláš něco, co chceš ty a kvůli čemu jsi se sem narodil. Jo? Ty jsi se sem narodil, můžeš tady naprosto vše a tak si dej důkaz toho, že to opravdu lze, protože to lze a jenom si zatím jdi. Je to tvůj život, je to tvé tělo, je to tvůj příběh tvého života. Tak, aby jsi se až vášnivě otevřel a řekl, jo, tak tohle je ono. Víc je dobré, tím nejenom pomůžeš sobě, svému příběhu života, ale i celé své rodině a celému svému okolí. A to je přesně ono. To je přesně ono, co ty teď potřebuješ. Takže proto, jestli ti to dává smysl, tak ti pod video dávám odkaz na sebelásku. Je to audiomeditace, kterou si stáhni zdarma. A v tomto hlubokém stavu nalezneš právě sám sebe. A potom už nadej, že vždy tu vášeň, tu radost, tu hru a vždy okolo sebe už budeš mít ty správné lidi, s kterými si budete navzájem pomáhat. Tak jako například ve Vládce síly. Pokud cítíš, že může toto video někomu pomoci, někomu z tvých přátel, tak mu prosím tě ji nazdílej.
aby už konečně mohl žít svůj naplněný život. Aby mohl říct, ty jo, já vlastně nepotřebuji nikoho ty vnější podmínky, ale teď potřebuji jenom sobě probudit svou lásku, svou pohodu a svou vášeň. Jo, že to je přesně ono. Až pak můžu mít přesně vše, anebo k mně přijdou ti správní lidé, anebo přesně vím, mezi jaké lidi chci jít a co chci na tom světě tvořit, a že například chci být ten schopný člověk, který si užívá naprosto cokoliv. Už jen kvůli tomu, že můžeš. Už jen kvůli tomu, že můžeš. Prožívej si to. Naplň se. Fyzicky, hmotně, duševně, duchovně, astrálně. Naplň se. Užij si to. Tak ahoj.